Čau lidi, zdraví vás Freestyle Vlogs a.k.a. Phoebe. A jak mě nebývá zvykem, není to, že jsme se dlouho neviděli, právě že naopak, viděli jsme se nedávno. A proto jsem si řekl, že vám musím dát další video. Zkrátka a jednoduše lidi, dostal jsem chuť něco dalšího natočit, tak jsem si řekl, že vás o to nemůžu přece ochudit, že vás o to nemůžu připravit, ale že musím sám sebe naladit do té správné liney, abych mohl ty slova nasadit. A jednoduše a stručně, normálně, nevěříte co, ale včera večer nám sem do pokoje tady, kde spíme, vlítnul asi takhle velký sršeň. Možná přeháním takhle velký. Jo, prostě ale fakt jako byl velký. A jako byl neskutečný, bo já se půl hodiny jsem se s ním mydlil, ale nakonec jsem teda prohrál. Ne, nakonec jsem jako vyhrál a bohužel buď mu zem mlehká, ale neměl jsem co lítat. Ale už je to druhej, takže mám pocit, že tady někde v blízkosti jako kempí. A protože je to druhej za posledních, já nevím, třeba měsíc, co nám sem vlítnul, ale je to teda nepříjemný, jako když nám to začne brnět a já nevím co, že si vlastně teda postel, bude vám celá postel, tak je to jako příjemný upgrade, ale ten zvuk by mohli trošku vylepšit. Takže ten tak jsem vás chtěl jako tady naladit do dnešního freestylu, že jako mám akci, víte co. A jdem na freestyle. Asi pár minut zpět a měl jsem na talíři celý svůj krásný freestyleový svět. Měl jsem tam ten příběh, který jsem ti chtěl předat, a potom koukám, zase já dement, hned začal jsem nahrávat. Takže teďka musím to všechno zpětně dát, ale nechci se opakovat a nevím, co tam předat. Ale vím, že jsem chtěl povídat o tom, co se včera stalo. Šlo to asi nějak takhle. Sedím a chilluju si v pokoji, chápeš to, pěkně pode mnou tam mě kučká židle. Najednou přijde moje žena, že udělala velkou chybu, okna nechala otevřená, pustila ten kousek hmyzu. A taky říkám, prosím tě, už nebuď, že ukaž mi, dej mi tu papuču. Tak jsem se pochlapil jako správný velký tvrďák, říkám si, kámo, no tak a přestaň mě tu buzerovat. A i když mě nebuzerovala, samozřejmě, ale nechápu, proč se potřebuji ve svém videu omlouvat svý ženě. Asi proto, že ji mám fakt strašně rád a nechci, aby si kdokoliv myslel, že mě bude buzerovat, nebo že mě bude tady peskovat, kritizovat, protože já svoji ženu fakt mám cruze rád a dal bych do ní klidně ruku do ohně. Když jsem říkal do ní, tak za ní samozřejmě myslel jsem, že jo, tohleto. Ale vrátím se zpátky k tomu příběhu, kde skončil jsem to, jo, už vím to. A vzal jsem papuči, respektive vzal jsem cokoliv, říkám, můžu se zaručit za to, že mám tady kulomety, chápeš to? A já jsem skvělý a skoro i dokonce svatý, tak jsem otevřel ty dveře jako největší kápo. A potom ano, věděl jsem to všechno, říkám, dobrý den pane sršeň, rychle zavřel jsem dveře a říkám, že no pojď sem. Nevím, a co teďka tady, kde jsme, co jsme, podej mi papuče a dáme ho pěkně. Tak jsem otevřel a koukám zase tamhle sršeň, říkám pojď sem a on říká, nejdu. A ty kdo seš, tak mu říkám, že jsem ten, co ho dneska chce dostat po zem. A že tady platím nájem a on ne, tak buď ať zaplatí pořádně, anebo ať jde někam pryč, chápeš to, ty neřáde, nechceme tě tady. Protože za prvé strašně hnot, noc, moc, nevím, co jsem to, jo, strašně moc tady bzučí, chápeš to, hučí. A když tě masíruje postel, tak to není nic proti ničemu, ale ty jeho křídla nejsou úplně příjemný, rozumíš, tak jsem koukala jeho strašně fascinovala ta světla, konkrétně to jedno na stropě, rozumíš, ale moje metla, a.k.a. papuča ho málem smetla, ale kdyby byla tvrdší, tak by skly mi tyhle svoje okna, no a on nechtěl, tak jsem zhasnul světla, rožnul jsem tu lampičku, chápeš to, abych mu ukázal tu cestičku, a on se chytnul na led, tak už jsem tam měl, říkám mu, mám tě ty smrade, ale on najednou zaletěl za tu postel, nevím co, kde jsme, jak chceme, nikde, ale abych to uzavřel, řekl ti, že co jsem, tak nakonec jsem ho sejmul a byl jsem tvrdák hustej. No,
když ne zas tak tvrdý, ani hustý, protože asi půl hodiny jsem tady sám se sebou bojoval, protože ten sršňák byl fakt jako velký, byl fakt tlustý. Rád bych ti ho ukázal, ale někde jsem ho vyhodil ven, a když jsem ho vyhazoval, tak jsem otevřel okno a tam venku pes zaštěkal a já jsem se z toho málem. Jo, takže tak, to byl dnešní příběh, takhle to se mi tam včera stalo a my moc dobře víme, kam to zasměřujeme a co zase se tu stane. Nevím, ale vím, že teďka tady musím dokončit tenhle ten beat, protože myslel jsem, že to končí, ale ono to nekončí, a nebo už to končí, tak to končí a tady můj koncík taky, tak mějte se a nebojte se, žádný strachy, peace. Žádný strachy, lidi, nebojte se, nebojte se, žádný strachy. To bylo dnešní video, děkuju, že jste se na ně koukali, věřím, že vás zabavilo, doufám, že vám to přineslo, že vám třeba vykouzlo trošku ústěvek na tváři, tak jako mě, protože jako, já s vám budu úplně upřímný, páč jsme si jako řekli, že spolu budeme upřímný. Já mám takovou tu vlastnost, že já se strašně jako bavím na svých vtipech a nejlíp na těch, co jako nikomu nepřipadají vtipný. Jo. Tím nechci říct, že tohle video samozřejmě je vtipný, to je ultra vtipný, úplně nejlepší na světě a lepší video snad nemůže ani existovat. Nicméně, nevím, co jsem tímhle vlastně chtěl říct, protože jsem zapomněl, o čem jsem mluvil, ale doufám, že vás zkrátka to, jo, doufám, že vás to video bavilo, doufám, že vám vykouzlo úsměv, protože mě, jo, protože zkrátka mě vykouzlí úsměv na tváři ledasco. A tak no, takže nezapomeňte tam dát odběr, lajky, sdílejte, samozřejmě budu rád za všechny tyhle ty věci. A vidíme se zase někdy příště, takže Fivi se loučí, ale Fivi nekončí a vy nekončíte taky. Peace.